Tak si koukneme, jak se to kolo rychle točí. No. Nic moc. Teď se otáčí. To je rychlost, tam je to dobře vidět. Tamhle je velký pták. A je tady hrozný bordel. Z tady té ulice. To je nějaká hlavní štráse. Teda moc se ho neotočil. Tam se otáčí parník. No nic. Jasně, člověk se musí otáčet. Já věřím, že když dáme věci pořádně, je to ocení.